To je ta ulica už, podívej. Jo. No, tak jsem ráda, že jsi se konečně rozhodla pro tu změnu. No, hele, zas tak velkou změnu nechci. Ale prosím tě, změna je život. No, život je, ale já potřebuji poradit hlavně s vlasama, víš? No to určitě. A díky tomu, že tady máma byla, tak mi právě poradila, ať to zkusím. Tak uvidíme. No na maminu jsem se dívala v televizi. My jsme dlouholeté kamarádky a moc jí to slušelo. No, to já vím, víš. No. Já jí mám doma, víš. Ale už jsme tady. A už, no, tak... Jdeme tam? No, jsem zvědala a držím ti palečky. No. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Já jsem Kristýna. Tomáš Arsov, těší mě. Dobrý den, prosím. Taky zdravím. Co vás k nám přivání? Já jsem k vám přišla na proměnu. A sama jste se přihlásila? Sama, ale v podstatě jsem viděla mámu, jak tady byla, takže jsem byla nadšená, tak jsem řekla, že to taky zkusím. Takže maminka byla uchazečka tady s náma. Aha. Jo, velice? Dobře, tak jo. Než si budeme povídat potom spolu dál, tak vás poprosím, abyste se teda rozloučili, protože potom uvidíte, uvidíte kamarádku později, až bude hotová celá nová. Jsem strašně zvědavá, mamince to moc slušalo. Tak jo, tak to jsme rádi. My vám potom zavoláme, až se budeme blížit do konce, a abyste si pro ní přišla. Jo? Dobrý. Tak ahoj, kočí. Jsem zvědavá. Tak děkuju, mějte se zatím. Mějte se krásně, naschledanou. Ahoj. Chcete odložit do šatny něco, no, nebo si to zatím necháte? Zatím si to nechám. Dobře, tak později. A něco k pítí vám nabídnu? Jestli můžu vodu. Tak jo, pojďte za mnou, jo? Děkuji. Kristýno, já vás tady zdravím ještě jednou. Vy jste mi dole říkala, že vlastně tady s náma byla vaše maminka na proměně. A na popud toho jste se přihlásila i vy. Víceméně já sleduju váš pořad a jako moc mi to líbí, protože sleduju i jiný samozřejmě a tam teda z těch lidí dělají opičáky a vám se to opravdu daří. Ty proměny jako, že ty lidi vypadají přirozeně a nejsou to až takový zásahy, bych řekla. Dobře, představte si, že máte před sebou nějaký magazín módní a můžete si vybrat, cokoliv byste chtěla na sebe. Tak, nebo jak byste vlastně mohla vypadat? Co by to bylo? No tak určitě bych chtěla spíš sportovní styl, nebo takový ležérní, rozhodně ne jako modelingový, upjatý věci. To nemám ráda. Necítíte se v tom dobře? Nemám na to postavu. Ač mi spousta lidí říká, že jsem hubená, ale vzhledem tomu, že po dvou dětech ty svaly už nejsou tak, jak bývaly, tak vím o sobě a skrývám právě, snažím se břicho. Mm-hmm. Máte problém s partnerem? Mám, že jakmile se najím, tak prostě nevím proč to břicho mi vyleze. Dobře, dobře, ale hlavně jste, ne? Abyste přestala jíst. Ne, to já jim, ale já díky tomu, že se hejbu hodně, tak jsem taková, jaká jsem. Sportujete? Já nesportuju, já spíš manuálně pracuju a snažím se teda, protože miluji zvířata a koně, celý dětství jsem jezdila, tak teď jsem k tomu donutila svého mladšího syna, docházím tam s ním, ale mně nejde o tu jízdu na koně, já se hrozně ráda o ty zvířata starám spíš, takže spíš. Takže takový tam. To vše kolem těch zvířat. Ano. To vás baví. A co vlasy? Koukám, že máte vlasy jako sepnuté, trošku krepaté. No, trošku víc. S tím mám problém teda odmala, protože já jsem kudrnatá klasicky. A mám je, přijde mi hrozně vysušený. Dřív jsem na to plácala barvy, že jo, ještě v pubertě. A naposledy jsem teda měla melíry. A snažím se to nechat odrůst, aby právě ty vlasy se mi nějak srovnaly, ale ono to nejde. Jak moc je máte kudrnaté? No teď to není vidět, protože je mám rozčesaný, ale jinak jsem mývala úplně prstínky a teď už to není až tak. Ale když si tu hlavu umeju, tak jako skudrnatěj. Mm-hmm. Dobře. A od posledního barvení je to jak dlouho? No to už je tak 2 roky určitě. Mm-hmm. Já mám prostě divnou barvu vlasů, takže spíš bych potřebovala celkově poradit, co s nima a třeba nějak tu barvu sjednotit nebo oživit, já nevím. Sama nevím. Jakou barvu byste nechtěla? V jaké barvě byste se vůbec necítila dobře? To nevím, když jsem byla mladší, tak jsem hodně používala bordo a takový ty dočervená. Tak asi to ne, spíš jakoby nějakou přírodní. Abych nebyla moc
vidět. Přírodní barva je třeba hnědá, zrzavá. No, zrzavou ne. To jsou různý odstíny. Tak právě proto se ptám, já potřebuji no, vidět. Spíš něco podobného jako to, co máte. Mám, tak mm-hmm. jako spíš taky oživit nebo. Mm-hmm. Chodíte, vy jste říkala teda 2 roky zpátky, že to bylo, co jste byla na barvě a na stříhání? Já se nestříhám. Mě občas zastřihne ségra konečky, ale já vlastně odmala mám dlouhý vlasy, takže... A díky tomu, že manuálně pracuju a nemám čas na nějaký účesy, tak to potřebuji právě sebnout a jít. Takže ten účes by měl být tak ráno stanu a rychle jdu. Tak. Byl by to asi, podle vás by to byl ideál. Ano, podle mě určitě. Dobře, tak já zkusím něco vymyslet. Ano. Co make-up? No, já se nemaluju. Vůbec? Já, když se namaluju jednou za rok, tak se všichni děsí, co se stalo. Mm-hmm. A víceméně mě nepoznávají. A když už náhodou, tak řasy si maluju, ale to opravdu je minimálně, protože já nevím, já jsem taková, že o sobě neumím dbát a přijde mi to jako zbytečnost. Víte, co mi teď napadá? Představte si, že vlastně Hanka vás jako nalíčí, že udělá vám nějaký make-up, tak co s tím potom? Protože prostě je to potřeba, jste žena, musíme vás změnit, musíme udělat vlasy nějak, make-up, oblečení. S tím jste do toho vlastně šla, že vlastně, ano. že se budete asi líčit, tak až s ní vlastně budete mluvit, co jí řeknete? No tak určitě se jí budu ptát, protože vím, že mám problém s pletí, protože kolikrát, když jsem si dala nějaký krém na pusu, tak mě to začalo pálit. Mm-hmm. Tak hlavně bych chtěla vědět, co používat, protože to je možná taky ten problém, proč já si tolik nekrémuju a vůbec o sebe nestarám, protože se bojím, že mi vyskáče nějaká vyrážka nebo cokoliv, tak určitě bych se jí chtěla zeptat vůbec, jakou mám pleť a co teda za krémy používat a i kolem toho líčení, že bych neměla problém se nějak jemně nalíčit, ale rozhodně ze sebe neudělat marfušu. Že? Tak no. No. To, tak ano. Tak, aby to, si myslím, že to, ani to bych vám určitě jako nešlo, spíš něco lehčího, ale uvidíme, co na to řekne Hanka. A teď si představte, že stojíte před Simonou, která řeší oblečení, a teď se budete spolu bavit, co nosit, co nenosit, kde se necháte inspirovat, anebo je to tak, že třeba opravdu otevřete tu skříň a vezmete na sebe cokoliv, jenom prostě, jak jste zakrytá. To ne. To je zase jako já si právě vybírám, musí mi to sedět a rozhodně teda nemusím podpatky, to nenosím, víceméně chodím v teniskách, takže džíny k tomu, nebo nosím i tepláky, ale ne jen taky ledajaký, to já si zase kupuju širší takový ty sultánky. A k tomu nosím i krátký mikiny, že jo, ale prostě, aby to břicho bylo trochu schované, ale snažím se slaďovat věci. To, co vás baví, jste mi říkala, že se ráda teda staráte o ty zvířata, takže tam trávíte veškerý svůj volný čas? Tak to ne, protože mám 2 kluky, takže s nima trávím čas i na fotbale. A jinak víceméně v práci, no. Jste sama nebo máte partnera? Mám partnera, ale ten díky tomu, že podniká, tak je od rána do večera v práci. Mm-hmm. Takže vychovávám víceméně děti já. A když je čas, tak odjíždíme na hory a tak. Jste šťastná? No tak, mohlo by být líp, ale taky i hůř. To je pravda. A v čem by podle vás mohlo být líp? No tak já v osobním životě nemám problém, mě spíš vadí celková atmosféra, co je dneska vůbec kolem mě. No. Myslíte jako společnost lidí? Mm-hmm. Jaký lidi jsou? No, jak se mění ty lidi. Já ty lidi znám vlastně od malá, já vyrůstám v podstatě na okraji Prahy. Čekejte, teď abych to pochopil. Myslíte lidi kolem vás, anebo celkově společnost? I kolem mě je spousta lidí, co jako mě překvapilo... že vám dokážou vrazit kudlu do zad, aniž byste to od nich čekal. A i celkově jako lidi, že mi přijde, že za poslední rok se strašně změnili. Jako, že se uzavřeli do sebe, dřív si lidi mnohem víc povídali, byli na sebe příjemnější. Co si myslíte, že to jako způsobuje tohle? Protože já mám třeba jako podobný názor a mám nějaký názor, proč si myslím, že to je, co je podle vás? Já si myslím, za prvý je to atmosféra vůbec v celkovém státu a v přístupu vlády a to. A za druhý si myslím, že je to, že se lidi začali jakoby starat jenom sami o sebe a nechtějí druhým pomoct. A je to i tou migrací těch lidí prostě. Říkám, já bydlím na okraji Prahy, kde bylo krásně, všichni jsme si říkali, teto strejdo. Mm-hmm.
A teď se k nám strašně přistěhovalo cizích lidí a oni vás neumějí ani pozdravit. Mně prostě tohle vadí. Já jsem byla zvyklá každýho zdravit. Potkala jsem starší paní, jestli nechce pomoct s taškou a to. A teď už se toho i bojím, aby mi ještě ta paní nevynadala. Jo. Taková, já nevím, celkově atmosféra, nějak už to není, co to bývalo. Dobře. Já vám děkuju, já jsem si udělal teda názor na vás, nějaký obrázek, s kolegyněma to probereme, vytvoříme nějaký vizuál a dáme se do proměny. Soutěžte s televizí Barrandov a cestovní kanceláří Fantasy Travel o zájezd v hodnotě 40 000 korun. Napište nám, který příběh s proměnou v pořadu Tomáš Arsov v akci se vám v tomto měsíci nejvíc líbil a proč. Své odpovědi zasílejte na adresy, které vidíte na obrazovce. Každý měsíc vybereme jednoho výherce. Úplná pravidla, včetně adres, naleznete na www.barrandov.tv. Kristýno, pojďte dál. Dobrý den. Já mám představu naší kosmetičku Alenu. Dobrý den. Tak, Alčo, to je paní Kristýna. Ano. Víte, co vás čeká? Vy se tak trošku bojíte. Nemusíte. Nejsem zvyklá. Nejste zvyklá. Tady vlastně budete začínat tu proměnu. Alča bude dělat kosmetiku. A teď vy jste říkala, že se vůbec o pleť nestaráte. Takže je to takový nepolíbený plátno. Ne. Budete mít vlastně teď hodně porušen. Budete mít teď vlastně prostor s Alčou probrat, co s tou pletí dělat. Nemusí to být vždy úplně náročný, si myslím, ale nějaký základ by to chtělo. Kort, když jste jako žena, si myslím já. Tak nechám vás, všechno to spolu proberte a my se potom uvidíme dole a já se vás na všechno zeptám. Dobře, jo? Děkuju. A moc si to užijte, protože to je příjemné. To věřím. Tak děkuju. Jo, děkuju. Mějte se zatím. Tak já vás poprosím, abyste si podložili šátek, potom si dala ten svetr a potom si lehnete na lehátko a budeme pracovat. Jasně. Tak mu můžete říct, jak se staráte nebo nestaráte o pleť? No, já se víceméně nestarám. Vůbec? No, já občas to namažu krémem a toť vše. A co znamená občas? Občas? No, to je třeba tak jednou za týden. To je hodně málo teda. Protože ta pleť potřebuje nějakou hydrataci a výživu a vy vlastně vůbec nic nedáte. A proč si nedáváte krém, že zapomenete nebo nechcete? Ne, já totiž mám problémy odmala, že některý krémy mi prostě, jak je dám na obličej, tak mě prostě začne pálit. A tak už se teď víceméně i bojím. A je fakt, že ověřený mám asi dvě značky, ale to prostě nějak na to zapomínám, není čas. A to je vlastně proto, se vám, máte to začervenání, protože vlastně ta pleť je dehydrovaná a vy si něco dáte a pak vás to začne pálit a vy to řeknete, že to je tím krémem, ale ono je to tím, že nemáte tu pleť vůbec připravenou, není vůbec ten podklad, jako se dá říct, je vlastně vysušený a začne vás to pálit a možná nějak táhnout a pak se řeknete, že to je krémem, že jo. Takže když vám vyhovuje ta značka, tak bych tu připravila tu pletím, že se budete teda pravidelně mazat ráno a večer. Nestačí ani večer, ani ráno, ale ráno a večer. A každý den. Jasně. A věřím tomu, že se ta pleť potom zlepší. Já teda dneska na vám udělám takovou základní péči, uděláme masáž, tak uvidíme, co ta pleť bude dělat. No, kdyby vám bylo něco nepříjemné, tak mi řeknete. Jo? Já jsem se přihlásila proto, že bych potřebovala poradit s vlasama, protože prostě od malička je mám krepatý a kudrnatý a vysušený a víceméně bych potřebovala prostě něco poradit, protože mi radí furt někdo něco a stejně nic nepomáhá. A díky tomu, že moje máma tady byla na proměně a mně se to líbilo, tak jsem se přihlásila taky a v podstatě jsem tu. Kristýnu teď necháme hýčkat v rukou kosmetičky a podíváme se za Tomášem a jeho týmem. Zdravím vás, kolegyně. Dneska do našeho pořadu se přihlásila paní Kristýna.
Byla tady její maminka u nás na proměnu a musím říct, já si pamatuju, že obě dvě mají stejný typ vlasů, takový ty krepatý, kudrnatý vlasy. Nicméně pojďme ke Kristýně. Na svůj věk vypadá trošku starší než je. Myslím si, že na to, že jí je 40 let, že by mohla vypadat víc svěže. A je to kvůli tomu, protože má ráda zvířata, takže chodí k těm zvířatům, ráda se o ně stará, respektive třeba o koně. A takže třeba co se týče make-upu vůbec, prostě myslím si, že vůbec neví, co s tím dělat, s tím make-upem. Co se týče oblečení, má ráda hodně pružnější věci, má potřebu a často zmiňovala, že potřebuje skovat břicho, že má problém asi po porodu, že když se nají, takže to bříško je vidět. A že to potřebuje schovávat buď to delšíma mikinama, svetrama nebo nějaký trička, halenky, kalhoty, boty, pohodlný. Je to takovej ten, jak já říkám, to je český styl, pro mě neurazí, nenatchne ani sportovní, ani nějaký. Ale není jako ošklivá. Mám pocit, že je taková, že by mohla působit jemněji a víc žensky a bude úplně super. Jo, že jakoby, kdyby jsme ji jako vyčistili, tak bude vypadat dobře. Tak, Simčo, co si myslíš o tom oblečení? Tak u Kristýny, jak už si zmiňovali, to takový to typický český, neurazí, nenatchne. Tím souhlasím, samozřejmě bych ji změnila, jak už si ty zmínil, něco jemnějšího, takovou za dámu, aby se sama sobě líbila, což i pro její budoucnost, aby si to mohla udržovat sama, aby to pro ní nebylo náročné na to jít do obchodu a koupit si nějaké takové jako oblečení, které jí poradím. Takže abych ji taky šla do volnějších materiálů, jelikož si říkala, že má ty problémové partie, což já si podle fotek nemyslím. Teď úplně. Právě na to chci říct, já jsem ji viděl teda v tom křesle, kde ona byla zabalená v tom šátku, v té polomikině nebo co to bylo a tam to není vidět, ale když to vidím teď na té fotografii, tak si myslím, že ona má postavu úplně super. Řekla mi teda, že nechce takový ty legíny, ty elastiáky, to ne, že v tom by se necítila dobře, ale já bych ji určitě zdůraznila nějak vlastně pas, zakryla to bříško, jestli ho teda má s tím nějaký komplex nebo problémy, aby se cítila pohodlně, ale dala bych jí šaty, myslím si, že by jí to hodně slušelo, protože ona je hezká, když se malinký změny udělají, tak si to bude dodržovat i takhle do budoucna. Jo. A Hani, prosím tě, co se týče make-upu, jak bys viděla tento typ ženy? Musím s váma úplně souhlasit. Zvolila bych jenom neutrální barvy, aby se to případně naučila sama a mohla vlastně to využívat na každodenní nošení. Takže bychom lehce zvýraznili, ale jenom neutrálníma barvama oči. Projasnili bychom pleť, aby měla takový lepší výraz, aby jsme trošku tu pleť rozzářili. A asi bychom trošku zvýraznili rty, ale všechno bych to držela v těch zemitých neutrálních barvách. Tak jo, já si myslím, že tohle máme a můžeme se dát do toho. Tak jdeme, super. Dobrý den, Kristýnko, já vás vítám tady v modním koutku. Než budeme zkoušet, co vám ve finálním outfitu dá, mě by zajímalo něco o vás. Co máte ráda, co nemáte ráda, co děláte za práci, aby se to nějak dalo zkombinovat k tomu, co vlastně jste vy. No tak já víceméně dělám manuální práci, uklízím a zároveň mám ještě kantýnu, takže jsem většině na nohách, tudíž preferuju pohodlné věci, volný. Rozhodně ne nic elastického ve stylu modelek a manekín. Proč volný? Říkáte volný. No protože mám ráda sportovní věci a necítím se dobře v úplných věcech. Takže spíš pohodlný, nemusí být úplně volný, ale tak, aby to prostě vás nikde netíhlo a podobné věci. A mám ráda věci, které mi překrývají vlastně břicho a partie, které nejsou dokonalé. Jo, to máme každá asi ten svůj pocit. A co se týká šatů, protože šaty, když se skloubí třeba s teniskama, tak můžou být pohodlný a můžou vypadat hezky, taková ta elegantní šik. To jo, šik. To mi nevadí. Ty vám nevadí, máte ráda šaty, nevadí? Mám šaty, ale spíš ve stylu přesně tunik, který jsou podvázané vlastně pod břichem a dají se jako trošku načechrat, že právě zase to skryje ty nedostatky. A nebo případně pod prsem, že mám to tak, prostě ale pohodlný tam, kde se necítíte zrovna komfortně. No, tak nějak. A co se týká barev, jsou nějaký, který nemáte ráda? Nemám ráda křiklavý barvy.
jako výrazný. Teď třeba mám šátek výraznější, ale to je v podstatě jenom doplněk, jinak nosím spíš přírodní barvy, anebo pastelový, ale spíš jsem hnědá, černá a tyhle ty nevýrazný. Jo, tak jo, a co si myslíte třeba šátek, kdybychom dali něco v tomto stylu? No, nevím. Není to křiklavý, jsou to zemitý barvy? To jo, no, ale tak tam je otázka, jak se v tom budu cítit, jako. Určitě to uvidíme později. Co se týká nějakých takových to vest, jsem nikdy na sobě neměla. Tak nevím. Říkám, já jsem spíš sportovní typ a tuhle elegantní módu moc nenosím. Ona se někdy dá zkombinovat i třeba s keckama, vypadá to hezky. Ty jsou hezký, jo. Tak jo, tak jdeme oblíkat nějak. Dobře, tak jo. U žen, jako je Kristýna, i s postavou, jako je Kristýna, jak jich zmiňovala, že má nějaký břicho, což vlastně ve finále vůbec neměla. Měla hezkou postavu, krásnou, udržovanou. Tak bych chtěla i doporučit divačkám v jejím případě s jejíma zkušenostmi, aby nerezignovali vlastně nad svým vzhledem a měli se rádi. Stylistka Simona tyto kousky vybrala v obchodním domě Desired. Já vám teď s dovolením sem dám ten skřipec. Já se chci moc podívat na to, to vám nechám tady. Co mám na hlavě? Co vůbec máte na hlavě? Tak. No. Vy jste mi říkala, že se vám vlasy vlní. Vlní se hodně nebo málo? No tak teď už míň, když jsem byla malá, tak jsem měla prstínky a vlastně díky těm barvením a to, tak jsem to i víceméně zničila, vysušila. Rozčesávám to, takže se vždycky takhle jakoby narovnají, ale jakmile se spotím nebo zaprší, tak se mi zkroutí. Já teď přemýšlím, co s tím, no, protože to je jako, vy jste říkala, že to je teď tak 2 roky, co jste tam měla nějakou barvu nebo melír? Melír. No. To je vidět, protože vy ty vlasy sama o sobě máte hodně suchý. Jsou taky tvrdý, trošku bych to přirovnal jako koňský žíně. Ano. Opravdu takhle tvrdý, pevný vlasy. A na tyto vlasy, když začnete aplikovat melíry jakýmkoliv způsobem, tak je přesušíte. A abyste ty vlasy potom uvedla do nějakého hezkého stavu, tak je to strašně náročný. Musíte to hodně foukat teplým vzduchem, vykartáčovat opravdu tím kartáčem a potažmo třeba žehlit. Pak ty vlasy budou vypadat hezky. Ale otázkou je, jak dlouho to vydrží. Já si je občas žehlím a vydrží to tak jeden den. Jenomže vy si to vyžehlíte a vlastně nic s tím nevyřešíte, protože si jako nějakou chvíli, ten jeden den je to hezký a podívejte se, jak to vypadá potom. No jasně, potom. No. Tohle prostě není hezký. No já vím, proto to nosím v culíku. No a to je všechno špatně. Opět zase vím, jak na to budou lidi reagovat, že zase děláme to stejný, jenomže zase a opět máme ten stejný případ. Špatný barvení, suchý vlasy. A tady prostě já nemůžu, nebo mě samotného to nedovolí vymýšlet nějaký divočiny, protože zaprvé nejste na to typ, vy celkově působíte hodně přirozeně, přírodně a tak musíte v tomhle duchu a v tomhle stylu musíte zůstat, abyste se v tom cítila dobře a aby ta proměna byla k něčemu. Proto bych zůstal u něčeho přírodního a v první řadě je důležitá kvalita vlasu. Tu vy nemáte a nemáte ji proto, protože prostě před 2 rokama tam někdo udělal melíry, což je za mě chyba, protože kadeřník by do takhle suchých vlasů, který jsou sami od sebe suchý, neměl udělat melír, protože musí vědět moc dobře, co se z toho stane. Takže potřebujeme udělat takový účes, abyste si to třeba umyla, nechala volně uschnout nebo opravdu přes difuzér a ty vlasy byly vlnitý. Bude vám to slušet a bude tam vidět ta kvalita v těch vlasech. Kdežto tohle spálený prostě bude muset jít dolů. Takže nějakým způsobem to ostříhám, aby jsme z toho udělali aspoň nějaký tvar. Budu se snažit ty vlasy zachovat, co nejdelší půjdou. Krátký nebudou, ale tak dlouhý taky nebudou. Jasně. Protože to už je moc. Stejně to nosíte stažený a nevypadá to hezky. A ta barva, vy nemáte, no nemáte šediny. Ne. A ještě teď jde o to, že ani když jste teď nebyla 2 roky u kadeřníka, nebudete chodit každý 2 měsíce ke kadeřníku. No takže vymyslíme něco, aby to
spíš jenom ty vlasy opravdu tak jako vyčistilo, odlehčilo, aby to vypadalo přirozeně. Mělo to nějaký lesk a náboj, ostříháme. Ukážu vám potom, jak si to upravovat, jak si to upravovat přes ten difuzér. A my jsme se domluvili, že na vás to nebude jakoby moc velká změna, jako, že bychom vás úplně měnili v jiný směr, ale že vy potřebujete tak jako vyčistit. Ano. Vy potřebujete prostě jenom usadit do toho stylu, který máte, uh-huh, a bude to vypadat hezky. Jo, protože i ten přírodní styl u těch koní můžete vypadat jako dáma, může to vypadat velice příjemně. Ve spoustě časopisech takový styly jsou, ale aby to mělo trošku řád, hlavu a patu. Jasně. Jo? Ano. Souhlasíte se mnou? Ano, těším se. Tak jo, dobře. Já vás teď chvilinku nechám, jdu si to namíchat a za chvilinku jsem tady. Dobře, tak jo. Já když jsem viděl, že ona nebude chodit k tomu kadeřníkovi, tak jsem zvolil opravdu lehký přeliv. Chtěl jsem ty vlasy trošku sjednotit a střihově se stříhat hodně. Ty vlasy vlastně vypadají hezky, když se vyfoukají dorovna, vyfoukají se do objemu, ale ona, když si umé hlavu, nechá si to tak volně uschnout, protože se jí vlní, vždycky bude vypadat hezky. Abychom už tak zničené vlasy ještě více neponičili, naneseme pouze lehký přeliv, necháme působit a umyjeme. Zvolil jsem opravdu lehký přeliv, jenom aby se ty vlasy trošičku natónovaly a aby až to bude odrůstat, aby to vypadalo spíš přirozeně. Já už to teď vidím, jak jsme to namočili, jak ty vlasy se vám opravdu vlní, že je máte vlnitý. Jak se o ně staráte doma třeba o ty vlasy? No jenom se umyju šamponem, kondicionérem a občas tam dám, když to usychá, tak kokosový olej. Jo? No. Teď co s tím? To nevím. Čekejte. To zkusím rozčesat. Vy jste mi říkala nahoře, že máte dvě děti? Uh-huh. Dvě děti? Dva kluky. Dva kluky? A partnera? No. Přítel. A že podniká, že se moc nevídáte? No, dělá automechanika, tak je od rána do večera v práci. Myslíte, že třeba tu lásku k těm zvířatům, jak se o ně hezky staráte, že vám to nahrazuje toho partnera? To ne, já miluju zvířata od malička. Jo? Jo. Mm. Ale ne, teď to myslím jako, že třeba jste říkala, že se moc nevídáte, že by vám to jako... To mi nahrazují děti. Jo? To jo, s tím asi vidím furt. Jak jsou velký? 15 jednomu teď bylo a druhýmu 11. Ale jsou takhle hezky u sebe. No. Tak máte veselo doma? No, hodně veselo. Tak jsem jim pořídila dva psy. Teď vám jenom ukážu něco, jo? Krásný, já to vidím. Tohle je z vás teď jenom, když jsem vás česal. Mm. A to nejsou vlasy, které vám vypadávají od hlavy, ale to jsou ty vlasy, které se přetrhají při tom česání. A to není, že bych vám to rval, no, že bych vám ty vlasy tady přetrhal, ale je to to, když ty vlasy odumřou, tak pak jakýmkoliv česáním vy to vlastně přetrháte ty vlasy. Že tohle? Krásně. Tohle je česání jenom. Tak. Co vám tam dám dobrého? Olej vám tam dám. Vy jste říkala, že používáte kokosový někdy. K tomuto vlastně používání těch produktů jakýchkoliv, vlastně na takovýhle vlasy zničený, je trošku... Je to v tom najít si dobrý produkt k tomu, abyste se učesala, aby ty vlasy se daly dobře rozčesat, ale tu návratnost toho stavu vlasu už tím nedocílíte. No. Protože ten olej to udělá jenom tak, že se dobře učešete, ale už to nespraví nikdy ty vlasy. Proto všem vždy radím nespalovat to doma. Já vím, že to je někdy těžký, že třeba prostě ty lidi se musí barvit doma, nemají dostatek finančních prostředků, aby chodili kamkoliv ke kadeřníkovi, nejenom ke mně, ale kamkoliv, tak jim vysvětluju, že se musí barvit třeba jenom u té hlavy, nespalovat ty vlasy na těch koncích. No a proto jsem se přestala barvit. Tak to asi jste to viděla sama, jak jste to měla hodně, hodně zlikvidovaný ty vlasy. No oni to hodně u mě přirovnávají, ale jako, že mám špatnou štítnou žlázu a že tam má vliv vlastně na všechno. Tak je to pravda. Je to pravda, protože vlastně jsou to hormony a ty ovlivňují prostě cokoliv u nás na těle, ať jste to vy, kdokoliv jiný. Yes.
Takže je pravda, že ty vlasy máte suchý sama od sebe, od přírody, ty, co vám rostou z hlavy. Proto se ty vlasy nesmí spalovat. Protože když máte problém se štítnou žlázou, máte zrovna vy takovéto suché vlasy, tudíž na ně nesmíte prostě dávat už věci, které ty vlasy ničí, protože to jenom zhoršujete. Yes. Ale může to tak být, může ta štítná žláza za to, že ty vlasy máte suchý a máte je takový, jaký je máte. Mm. Ale proto vlastně by ten kadeřník k tomu měl přistupovat jako prostě se 100% opatrností. Ona tady byla vlastně vaše mamka, že jo, na proměně, já si ji pamatuju. Moc milá paní, moc hezká. A vy jste, ona, stejně jako vy máte v obě stejný problém, že stačí málo a budete vypadat obě moc dobře. Opravdu, že se nemusíte měnit diametrálně. Vy jste byla vždy vedená k tomu, nebo mít takovej ten přírodní styl, naturální, jakože moc se o sebe nestarali, jste říkala vlastně to líčení, že to je úplně pro vás španělská vesnice. Jasný. Tím jste byla jako vedena od matky, nebo sama jste si to zvolila? Vzhledem k tomu, že jsme vyrůstali na vesnici a motali jsme se spíš kolem zvířat, tak jsme k tomu ani nikdy jako netíhli. A máma se taky nikdy moc nemalovala. Takže jste vlastně neměla ten vzor? No. Jako vzor byl v okolí, ale to spíš v negativním smyslu. Mm-hmm. Takže vás to spíš jako odrazovalo? Já jsem se spíš vždycky vrhala spíš na zahradu ke zvířatům a neměla jsem potřebu se malovat a starat. Já jsem taková holka z vesnice. Pramen po prameni pěkně zkracujeme poškozené konečky vlasů. Ještě trochu zkrátíme tu a taky tady. No, Kristýna se má určitě na co těšit. Kristýno, máme ostříháno, já vám ty vlasy záměrně teď takhle schovám, abyste je úplně neviděla s tím finálním stylingem a hlavně diváci, aby neviděli. Mm. Netlačí vás to nikdo? Ne. Tak. Tak to udělám hezky. Schováno. A půjdeme za Hankou na make-up. A budeme pokračovat v proměně. Ano. Takže zatím děkuju. Já taky. Kristýno, já vás tady vítám u Hanky. To je dobrý Hanka. Den. Dobrý den, Hanka Kristýna. Pojďte se posadit tady na židli, já vám ji podržím. Zkuste tam vyskočit nějak. Jste se skokem bych to neviděla. To je jako na koně. Ano. Tak, tady jsme na make-upu. Vlastně Hanka je tady o to, aby vám poradila, všechno vám vysvětlila. Pro vás je to takové nepopsané, nepomalované plátno, ta vaše pleť. Alena vám vysvětlila některé věci ohledně té kosmetiky, jak se starat o tu pleť. A Hanka je od toho, aby vlastně vám vysvětlila, ukázala, jak se dá nalíčit, jak se to dá udělat třeba jednoduše, rychle, ale abyste se v tom cítila hlavně vy dobře. Takže se jí na všechno ptejte, jelikož jsou to asi pro vás stejně věci, tak neznané jako pro mě, takže si to užívejte, protože neberte to jako nějaký zlo, nějakou přítěž, něco jako z povinnosti, ale zkuste objevovat, odhalovat nové obzory svého života. Aha. Ani když vidíš vlastně Kristýnu takhle naživo poprvé po zásahu kosmetiky, co říkáš vlastně na tu pleť? Já vidím krásně vyčištěnou pleť, takže bych se zaměřila, že bychom sjednotili, použila bych především krémové produkty, aby celkově ten make-up byl velmi lehký, projasněný, možná bych jenom trošku pročesala a poupravila obočí, ale všechno bych to nechala opravdu v lehkých tónech. Dobře, já s tím souhlasím. Moc se na vás těším, protože si myslím, že to bude velká změna. Já už jsem viděl vlastně vlasy, jaký máte. Dokážu si představit, jak to bude vypadat na finále a myslím si, že i diváci se mají na co těšit. Takže si to užívejte a uvidíme se později. Děkuji moc. Moc si děkuji. Tak já si nejdřív pleť očistím. A pak budeme pokračovat. Dobře. Já bych si představovala, co se týče make-upu, asi abych nebyla výstřední a křiklavá. Já bych spíš nějaký to přírodno, aby to nebylo výrazný.
Tinko, tak u vás jsem zvolila krémovou tvářenku, která dělá velmi přirozený vzhled. Velmi dobře se nanáší buď štětcem, anebo klidně prstama. Zapracuje se s make-upem a vypadá velmi přirozeně. Pro ženy, které se vůbec nelíčí, bych zvolila, aby se naučily dávat alespoň tvářenku, lesk či nějaký zbarvený balzám. Stačí i trošku řasenky a celkový look může během 3 minut vypadat úplně jinak. Zvýrazňuji vám obočí pouze s barveným gelem, kterým obočí hezky upravíme do daného tvaru a i se zvýrazní. Teďka už dělám poslední detail líčení. Na rty jsem zvolila zbarvený lesk, který krásně zvýrazní váš tvar tu, protože ten máte úplně dokonalý. Tinko, tak my jsme teda u konce. Moc vám děkuju. Těším se na finální proměnu a doufám, že budete velmi spokojená. Poslední úpravy před velkým odhalením. Jak proměna dopadne? Vyřeší se Kristýně jednou provždy problémy s vlasy? Tak, Kristýno, jsme u konce. Jak se cítíte? Já se cítím dobře, hlavně odpočatí. Odpočinula jste si? Byl to celý den vlastně jenom o vás, sama, aha, za sebe. Aha. Už jste změnila trošku ten názor na ty salony? To určitě. Jo? Trošku dost. Co vás napadá jako první myšlenka, když si vzpomenete na celý den s námi strávený? No tak vůbec ta atmosféra tady. Kamarádská, jo? Přátelská, popovídá si člověk, odpočine si, nemusí nic dělat. Tak to jsme rádi, že to tak vnímáte. Já vás poprosím, teď zavřete oči, ale opravdu už je neotvírejte. A až řeknu 3, tak je otevřete, jo? Aha. 1, 2, 3. Wow. Dobrý den. Dobrý den, poznáváte se? No moc ne. S vlasama jsem spokojená hodně. Proto je v podstatě to, co Tomáš řekl, na čem jsme se dohodli, tak to je tak je. Šaty jako jsou hezký a make-up, no to je někdo jiný. Já tím, že jsem se nemalovala, že jo, tak teď ještě profesionálně namalovaná, tak jsem se víceméně nepoznala, ale je to hezký. Co vám teď momentálně probliklo hlavou? A fakt nepřemýšlejte nad tím, hned to řekněte. Já nevím, vůbec se nepoznávám. Že je to hezký, je to změna. Není to až taková změna těch vlasů, ty se mi hrozně líbí. No, že to je někdo úplně jiný. Co oblečení? Máte sukni, no. což je vlastně úplně něco jiného. Já musím teda říct, že vy jste mluvila o té problémové partii kolem toho břicha. A my, když jsem vás viděl v té mikině sedět, tak jsem si toho vůbec nevšiml, protože říkám, tak buď to bude, nebude, nevidím. Pak jsme koukali na ty fotografie s holkama, jak jsem říkal, kde jaký břicho, žádný nemáte. A když vás vidím teď v té sukni, tak prosím vás, vykašlete se na ty hrozný široký mikiny. Ještě já mám ráda. Jo, tak jo, jste si je doma, ale fakt vám to sluší a máte nádhernou postavu. Děkuji. Je to škoda se schovávat v tom, protože opravdu moc vám to sluší. Mám z toho radost i já. Co make-up? To bylo vlastně pro vás, to bylo, kdyby někdo namaloval mě. No, tak právě. Jak to vnímáte? To zatím se na to nějak pomalu zvykám, ale je to někdo úplně jiný. Já si myslím, že to je decentní a že je vidět, že stačí málo a vypadá to moc hezky. No a úplně jinak. Úplně jinak. Doma mě nepozná. To ne, to určitě ne. Tak já vás poprosím, pojďte takhle malinko krok zpátky a já zavolám teda ten váš doprovod, protože už tady máme připravený. Tak pojďte za námi. Pojďte k nám, je tam tak hezký stejt. Vy jste ztratila řeč. Já jsem úplně, já nenacházím slov, úžasný. To je úplně jiný člověk, než byl Tomáše Vysokou Zelník. No nejenom já, i holky, a to vlastně celá holky, ano, celou práce. No nádhera, úplně jiná dáma, no. Líbí se vám? Kdybych měla klobouk, tak
před celým vaším štábem prostě smeknu klobouk, i když jsem dáma, ale zasloužitě si děkuju, to. Děkuju, moc si toho vážím. Já jsem nenacházela slov, když jsem ji viděla. Úplně jiný člověk. Je to skutečně něco úžasného. U Kristýny jsem vlastně přemýšlela, jestli jí dám nějaký šaty, nebo kalhoty, nebo sukni s Helenkou, případně nějaký barevnější kabát, ale vzhledem k tomu, jak jsem viděla i práci kolegů, tak se mě k ní hodilo víc Helenka a sukně do pasu, jelikož má nádhernou postavu, tak jsem ji chtěla zvýraznit něco pohodlnějšího jako obuv. A přišlo mi to hrozně hezký. Tím jsem ji chtěla i nasměřovat k tomu, že i bez odborné pomoci si takhle může jít v tomto stylu kupovat oblečení i ona sama. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnoval obchodní dům Desired. Já teda musím říct i sám za sebe, že z toho mám opravdu velkou radost. Vlasy, make-up, oblečení, to, co z vás najednou vyzařuje, že opravdu, já jsem říkal, že vás tak jako učešem, tak si myslím, že se nám to povedlo, protože pro mě to byl trošku ten oříšek i ty vlasy. Já jsem opravdu na začátku, přiznávám se bez mučení, nevěděl, co s vámi, aby to vypadalo dobře, ale nakonec si myslím, že se to povedlo. Ty vlasy jsou krásné. Jsem i já spokojený, takže žádný mučení vlasů, ničení, nic takového. Jsem vám vysvětloval, jak se o to máte starat, jak to dlouho vydržíte. Nebudu vás déle zdržovat, protože si myslím, že se určitě chcete fotit a všechno poslat mamince. Chcete si spolu povídat. Mám tady pro vás dva dárky. Je to vlastně od partnera Babyliss. Něco na úpravu vlasu, ať se můžete starat, až budete trávit ten čas sama pro sebe a něco máte. A vlastně z mých produktů je to vlasová kosmetika. Máte tam tři produkty, šampon, masku a neoplachující balzám. A tyto tři produkty bych byl rád, kdybyste používala na vaše vlasy, protože tu péči potřebují. Tak tady máte ode mě do zásoby nějaké dárky. Děkuji moc. Já vám moc děkuju. Držte se, ať to teď víte jak a že to jde a že to není moc složitý. Takže prosím, nějak vykročte tímto směrem, protože vypadáte fakt to moc. Určitě hezky. Já myslím si, že se nevidíme naposled. Dobře, děkuju moc. Já mějte taky, se krásně, moc mě těšilo. Vy se mějte bylo taky. Mě taky, děkuju, jste moc milá. Já děkuji moc. Mějte se krásně a užívejte. Vy taky. Užívejte dny. Mějte se, naschle. Tady jsem si hrozně odpočinula a hrozně mě to tady nabilo pozitivem, protože musím říct, že jak Tomáš, tak celý tým jsou strašně pozitivně naladěný a je to všechno strašně příjemný. Od kosmetiky, po maskérky, po kadeřníka, prostě úplný luxus. A určitě bych to doporučila každý ženský.